Děkuji, panové profesorovi. Já se jmenuji Zdeněk Jira a díky jeho péči a k tomu, že mě zase po nějaké době pozval, bych vám chtěl říct pár takových věcí vám na prahu vlastně profesionální praxe. Vy jste páťáci, že jo? Šestáci. Takže už jenom diplom. Už jenom diplom a to, čili tady bylo, já jsem absolventem samozřejmě z Brna a jsem absolventem Charity naší fakulty, jak ji říkám Alma Mater taky, ale už to je 32 let a my jsme byli vlastně vzdělaní ještě lidma, kteří byli souputníkama Bohuslava Fuchse a celé té garnitury z 30. let, který ještě pamatovali vlastně Rakousko. A on ten náš obor potřebuje, je vlastně o nějakém předávání energií. Jo. Je jedna generace navazuje na druhou a architektura pro mě vždycky byla vlastně odraz té doby, ve které, nebo to tak je prostě, že to, co společnost potřebuje, tak si objednává u architekta a podle toho taky se hodnotí ty stavby. Když je společnost u tlumu, tak se prostě nestaví a architektura je o předávání vzájemným energií s tím klientem. A může být sebelepší, sebezvědomější architekt, když není osvícený klient, který mu naslouchá, který prostě dokáže využít to, co jste se tak jako během 5-6 let naučili a v praxi naučíte, tak to stejně nevede k tomu, aby vzniklo nějaký stavební dílo. A dobrý stavební dílo se stejně pozná asi za 50 let. Ale zase na druhou stranu, abych dlouho nemluvil obecnostma. Rád bych vás provedl tím, co mě jako na počátku nebo na konci studií a na počátku praxe ovlivňovalo a k čemu vlastně během těch zhruba 25-30 let praxe člověk dospěl a s jakýma úlohama se setkával, vás čekají samozřejmě třeba jiné a větší úlohy a máte otevřenější možnosti, existují programy, kdy můžete spolupracovat se světem, což za nás nebylo a to je hrozně důležité. Jíst jiný jídlo, mluvit jinou řečí, střebávat jinou kulturu a přizpůsobovat se a vlastně tím svým učením, protože to je hledání, ta profese. Já jsem diplomoval na rekonstrukci kavárny ERA, což bylo skoro v té době prohibity, taková kauza. Určitě ji znáte, dneska už je opravená a slouží svému původnímu účelu pro mýho učitele. Tenkrát to bylo nepochopitelné, že se zabývám rekonstrukcí nějakých domů z 30. let. Čili my jsme byli generace, která chtěla znovu navázat na funkcionalistické architekty a na ty zásady a výtvarné zásady, kterými oni se zabývali. Během studií jsme ještě s kolegou Sapáchem dělali nějaký vily, taky Adolf Loos, to byly všechno věci, které nás základem formovaly. To je vyvila zrušovaných teďka. Nebo jsme dělali pro Vladimíra Šlapetu, který teďka tady učí a před těmi lety byl šéfem sbírky architektury v Národním technickém muzeu a udělal tam velmi záslužnou činnost, že mapoval pozůstalosti architektů z 30. let, který tenkrát byli odmítání. Takže tyhle ty věci, prostorové vazby, nový pohled na svět, který tenkrát v 70. a 80. let nebyly tak vnímány, my jsme se snažili na ně výtvarně znovu navázat. To jsou jako další takové impulzy noblesa těch paláců administrativních 30. let, která byla v té době nebývalá. To jsou paláce z 30. let v Praze. Obdobně jako další impuls, který na mě působil po škole, po absolutoriu tady, když vyhořel veletržák, tak se toho ujmul
liberecký ateliér přijal pod vedením architekta Hubáčka a zpracovávali dlouhou projektovou dokumentaci na. A mně to přišlo hrozně divný, že takový krásný funkcionalistický barák dělá nějaký studio někde v Liberci, nějaký Hubáček, který. A tak mi to vrtalo hlavu, tak jsem tam potom nastoupil v práci a všichni asi znáte tu osobnost, která byla charismatická a vlastně velkým způsobem ovlivňovala moje první kroky v profesionální praxi, protože člověk po 5 letech studia tady vlastně se dozvěděl za hodinu sezení z Hubáčky všechno, co se vlastně. A další vliv byl urbanistická soutěž Treglu, Hubáčku v ateliér zpracovala, toto je práce Emila Přikrýla s Eislem v 80. letech, když já jsem nastoupil ve stavu projektu v Liberci, tak tenkrát už pánové kreslili nějaký dům do Berlína, kde byla internacionální Bauausstellung v roce 84, takže tam se potom stavilo i, a stavili tam výjimečně i lidi z východního bloku v západní Berlíně a tady už je, bylo vidět zase spousta prvků kompozičních a urbanistických, které do té doby nebyly obvyklý těch 30-40 let poválečné architektury. Další čas na mou tvorbu, která zapůsobila poměrně významně, bylo umístění v soutěži na dolnorakovské vládní budově, která se vypsala pro země okolní. To byl ještě důsledek nějakých ze 60. let běžící trend stěhování úřadů a centralizace, jak třeba byla město Brazílie, že hlavní město se postavilo někde vlastně mimo ty standardní centra. Takže v Dolním Rakousku se všechny úřady toho Dolního Rakouska vlastně decentralizovaly z Vídně do městečka u řeky Traisen, asi 60 km. A my jsme se tam umístili asi v 10 lidech v druhém kole. Toto jsou všechny ty jednotlivé soutěžní návrhy, tady jednotlivé řešení na to dané místo, takový asi 30-tisícový městečko. Tohle už je to řešené území v návaznosti na nějaké historické jádro. Jsem byl cestěla muzea, galerie, všechny úřady, jak si dovedete představit, si takový velký krajský úřad. A my jsme se snažili v té kompozici vlastně v tom těžišti vlastně podpořit nábřeží, řeku a spojit to s takovou radiálou, která míří na město a ty úřady vlastně koncentrovat a vlastně rozdělit ty jednotlivé prostory, pokud možno v takovým klasickým, jakýmsi renesančním kompozičním principu toho ideálního města, kde byly ty společenské sály a další, potom ten Landtag jejich, a tak byly umístěny u řeky z výhledy a ty velké úřady byly prostě komponovány tady v takovém systému. A problém je pak tady nějaké galerie a to ORF a další nějaké bůhlý muzea. A toto je další kol, který jsme už pak byli třetí s tímhle a vyhrál to Rakušák. V tu dobu ještě bylo Rakousko takový hrozně uzavřený a nebylo schopný akceptovat jiný takový šosácký, jo. Ono to tam doznívá pořád, že? Trošku, ale už je otevřenější. Od 90. let tam začali stavět i německý architekti, i jiní a vyzývali potom další, ale tohle byla doba ještě konce 80. let, kde oni vyzvali na tu soutěž pouze okolní země, kolem toho Dolního Rakouska, takže té soutěži se účastnili Italové, my Češi, teda Němci a Švýcaři a jenom takový ten okruh kulturní, který oni uznávali. A tady už je rozvinutý a už je to rozměněný, jsou tady další nějaký rozvoj kolem ty řeky, budu nebavlat, to už je moc. A pak nakonec nás ještě vyzvali k
Když toto je ten výsek, takhle vypadá dneska ta čtvrť, to vyhrál architekt Hofmann, který tady udělal ty úřady v takových bezbřehých ulicích dlouhých a přesně podle našeho kompozičního principu zachoval ty hlavní budovy u řeky a tady ty kulturní statky vlastně se soutěžilo na uspořádání. A nakonec i ten náš urbanismus byl takový moc krabicovitý, ale bylo tady spoustu takových příjemných míst, kde bylo muzeum, velký sál s galerií a s knihovnou a my jsme tu řeku ještě prodloužili kousek takový posezení a tak dále. Nakonec ten urbanistický rozvrh byl splněný, ale tu halu kreslil Klaus Káda a tady, nějak se to tam prostě zase zamotalo. Ale byl to poměrně výrazný úspěch, když člověk měl šanci konfrontovat svoji přemýšlení a svoji práci s tehdejšíma špičkama rakouské architektury Hollainem, Peichlem. A já jsem pak následně nějaký čas pracoval u architekta Hulzbauera, který byl svýho času autorem, ještě je žijící architekt, podobně jako náš slavný pan profesor Ruller, už je ve věku, on je mladší, ale daleko, on je z takové té čtyřky ze Salzburku a dělal ty nejdůležitější domy v 90. letech, které se stavěly ve Vídni. My jsme se potom v tom Liberci stavěl projektu dostali k zakázce, nebo vyhráli jsme nějakou soutěž, Sklářská škola v takovém pojízerském městečku, kde bylo vyhlášené sklářství, tak tam ve 20. letech pro potlačení toho německého vlivu se postavila taková masarykovská silná, uprostřed tady těch malých domečků to působilo jako zjevení. Sklářská škola, aby se lidi začali učit řemeslo, aby prostě se učili ekonomii a podobné věci, jo. Čili edukativní instituce, kterých vznikalo po celé zemi až do Užhorodu v těch 20. letech strašně moc. Jo. Díky tomu třeba i Brno má nejvyšší soud, má to je z té energie, která plynula pro potření takového rakouského vlivu a o sebeuvědomění si toho našeho národa. Čili uplatňovali se i architekti takový tradicionalističtější, kteří sem z Prahy, z Umprunky vzdělaní, nebyli to z techniky, kteří sem vnesli takový klasický, krásný, velkorysé a noblesní prostor uprostřed takové výsky. A tady v tom svahu za školou je pár takových vil pro ty kantory, kteří tam od 20. let učili a byla to jediná škola sklářská, která měla i huť sklářskou a podobně. A my jsme tam měli něco předělat, takže to byla taková první práce s investorem, který věděl, co říkáte, že ten ředitel, pan sochař Ježek, byl hrozně prima chlap. Takže nám se tam podařilo nějak poměrně snadný nebo takovým jednoduchým způsobem zokruhovat ten provoz školy, protože původně ta dostavba měla být takové prudké sjezdovce a my jsme tu soutěž vyhráli, že jsme vlastně zbourali uprostřed nějaký nevyhovující objekt a postavili jsme tam tu tělocvičnu na ty laboratoře, které souvisí s provozem a je tam ta hudba. To hrozně pěkná práce taková s někým, s kým si rozumíte. O tom to bych jako chtěl říct, že vlastně ta architektura je služba tomu investorovi. A to je vždycky potřeba si uvědomit, kolik energie jste ochotni a schopni s tím svým vzděláním a svým vlastně zřením té krajiny a toho okolí vlastně vypustit zpět na toho investora, na ten barák, který ovlivňuje pak to okolí. Tohle je legrace. Takhle to vypadá teď a my jsme se cítili strašně uražení a poražení, protože jsme sem chtěli vnést znovu takový ten krásný funkcionalismus, protože to navazuje na nějaký dům z 30. let, ty pasáže, i když výškově, a tak my jsme tady se snažili o nějaký banální, nebo i když ne tolik, a s nějakým akorát vnitřním zajímavým prostorem, nakonec tady je od kolegy Kuby docela prima barák. A to se dostanu investorovi jako státní
moci nebo zprostředkovaně jako starosta. Starosta z Budějovic byl osvícený chlap, který nechal vypsat zase veřejnou soutěž a byť my jsme to přinesli pozdě, pochopitelně, jak to tak chodí, tak jsme byli řazeni ze soutěže, ale oni si ten návrh vyhrál to pleskot někde, já nevím, ještě koncem 90. let. Ale ten investor si vybral to řešení na rekonstrukci radnice, renesanční budova, která je ze dvou to náměstí, je takový krásně, pokud to znáte, je vytyčený lokátor někde před 70 lety, úžasně velkorysý prostor. A několik těch měšťanských domů v tom cípu, a to ještě musím říct, to vlastně tu soutěž vypsal ten investor, že byl nejen osvícený, ale on naslouchal architektům, Brňákům, kteří tam Pelčák s Rušou vyhráli územní plán tenkrát a stavili územní plán. A to je jejich rozhodnutí, že se sestěhují zase všechny ty roztříštěné úřady, které byly v barákách z 50. let, znovu do takového tradičního centra, té radnice, která tam byla, a do toho areálu těch několika měšťanských domů, kteří slouží. Tady tenhle dům už byl postavený jako radnice, tenhle ten. A my jsme to soutěž vyhráli, protože jsme převrátili jeho smysl, že původně on byl otočený do dvora, my jsme tady měl okna, my jsme se k němu tady v tom, my jsme tam dali vlastně jako občanskou dvoranu a byl to takový první příklad toho přinesení vůle posílit občanský vědomí nebo to společenský vědomí, že ten ohředník je tam pro vás, že vlastně vy si jdete vyřídit nějakou věc, oni tam z bezpečnostních důvodů, protože tam cikáni nějak dělali dusno, tak tam dali jako přepážky pak, jo, ale v podstatě to byla taková občanská dvorana, kde člověk měl okamžitě přehled po celém úřadu, jo, a soustředilo se to vlastně pro vyřízení těch jeho žádostí, a ne aby běhal po těch chodbách, které tenkrát tam byly nekoneční, jo, a potkával ty dámy s kafičkem a podobně. Čili tady se povedlo poprvé udělat takový anglosaský gesto toho úřadu, který by měl být otevřený pro návštěvníka. A zároveň se nám podařilo tam udělat takovou pasáž a takový jednoduchýma formama jsme tam zbourali něco vevnitř a přistavili takovou jakousi věž, kde jsou zasedačky a po takových patrech je to spojené s takovou galerií, která je připlásnutá k baráku. A místo ty úředníci jsou teďka tady v tom dvoře a chodí se možná, že tam je půdorys. Už ne. Tak jsem toho vzal málo, bych vás nenudil. Další je zase spolupráce s římskýma katolíkama, kteří chtěli postavit, to taky takový hnutí, chtěli postavit na anonymním sídlišti někdy před 15 lety si svůj stánek, ale chtěli se střetávat, takový komunitní centrum, taky jedno z prvních v Čechách vůbec. Protože se střetávali v takovým gotickým starým kostele z 16. století a udělali sbírku a měli tam obrovskou energii a nakonec to tam kreslil, protože k ním měl nejblíž Ladislav Krátký, architekt takové té naší generace nebo vyšší, který je velmi úspěšný v Praze a nakreslil jim krásný, malý, komorní takový soubor s ubytováním toho kněze a nějakých řádových sester, kteří tam přispěli, ale ten klient chtěl víc, on se chtěl scházet, chtěl prostě komunitní centrum se všem všudy, edukativní činnost, velký sál a podobně. Takže to je zase po nějaké vyhrané soutěži a měl takový zvláštní pozemek, takový prapodivný tvar a na konci takový velký dlouhý ulice. A my jsme to pojali jako dialog toho té světské části ortogonální, která měla navazovat na další, tady se spojila obec s nima a řekli, tady bude knihovna a tak dále. Nakonec tam byli odesáci a prodali to někomu komerčně a nebylo z toho nic tady z téhle části, ale aspoň tohle to funguje jako dobře a už tam je prostě požadavek na další rozšíření a podobně. Takže to byla taková práce s
skvětem z římskokatolickou církví a ze způsobem novým chápáním vlastně jednak té liturgického provozu a i toho komunitního, kdy se prostě lidi chtěli střetávat a měli proto vůli a proto ten prostor měl předpoklady. Jo. Že toto je vlastně ta kaple, která se dá oddělit na nějaký učebny pro děti, jsou tady nějaké klubovny, tady ten sprašce a hajzlíky a prostě takový ten střed. Ono to mělo být bez tady těch zpovědních místností, ale pak si to kardinál Vlk si tam prosadil, takže by to bylo čistější, kdyby tady byl jenom ten spojovací krček. Ale to jsou prostě věci, které člověk neuvidí. Takže to je komunitní centrum někde v Praze na sídlišti. Teďka už je o něco víc zase, díky tomu, že církev investuje. Bla. Tohle je ve Vršovicích na místě, kde je, to stanovuje obrace, kde je hokejová hala a tady je takové sídliště z dvojdomků z 30. let, tady jsou paneláky, taková druhoplánová ulice na hlavní třídě vršovické, kde je smyčka tramvaje a vlastně takový zapomenutý území a ta naše stavba měla tvořit svorník mezi vlastně takovou tou rozháraností a vytvořit druhý pán v ulici. Oni vlastně ten pozemek měli tady a my jsme se to snažili posunout a vytvořit jakýsi předpolí. Takže to zase jsme porušili nějaké podmínky, ale díky tomu si nás vybrali, protože to městský architekt tenkrát ještě existující v Praze podporoval a vznikl tady prostor. Ze začátku spekulativně ještě, než Skanska koupila IPS, inženýrsko-průmyslové stavby, to byl takový velký podnik, který realizoval a stavěl a posledně ho koupila švédská Skanska. Takže tady měla být administrativa, bydlení a obchody, služby, velká samoobsluha. Teď si to koupilo pre a má tady svoji centrálu a byty sloužily bytům. A my jsme se snažili o takovou, aby to byla veřejná a průchozí ta stavba diagonálně, což prostě splňuje. A ta kompozice by byla zakončena věží, ona je trošku komická, ale nám přišla jako důležitá tenkrát dneska by se to asi těžko postavilo. Ale v té kompozici přišla v pořádku a já vím, tenkrát ještě přišel ředitel Skanský už a oni řekli, toto je na stavební povolení, dítě je to strašně drahé. Já jsem říkal, že je to jedno, jestli se ty byty dají takhle na tu střechu nebo se postaví. To je stejný objem, že? A tak jsme se tak nějak jako dohadovali a pak byl málo rukou a řekl, tak dobrý, jako tam postavit. A myslím si, že by to ekonomicky vůbec už nikdy nefungovalo. Další věc je Akademie výtvarných umění, to byl klient taky zajímavý, který naslouchal. Původně prostě dům pro výstavu, který je průmyslový palác dole ve Stromovce a akademie chtěla vlastně využít ten dům a zrekonstruovat ho na restaurátorské školy. A tam jsme se s Kotalíkem tehdejším vlastně rektorem AVU nezhodli, ale nakonec jsme to udělali, protože mobilky vlastně ta budova nebyla někdy postavená pro ten účel, který mu sloužila. Byla jenom pro výstavu, měla hodně osvětlení, takže a obrovský sál a oni potřebovali zázemí pro restaurátorské školy. Jo. Takže ty by se dali postavit kdekoliv jinde, daleko účelnějc a normálnějc, laboratoře a další takové zázemí výtvarné školy. Jo. A tady v téhle památce se dalo jedině přepatrovat ty obrovské prostory, nebo se zahrabat. Takže, a to je dvakrát dražší, takže my jsme to řešili tím, že jsme se zahrabali a byli jsme trošku nespokojeni a nakonec to dopadlo tím vlastně způsobem, že je tam dvojpatrová jednoduchá stavba a nevyšlo to ani nějak. A ty velké sály výstavně slouží jako pro výtvarní účely, je tam ještě taková renesanční krásná prostora uvnitř.
A tohle teď to teda úspěšně, to jsou teda záběry z toho, že jsme tam vnesli vlastně kus toho moderního a ten dům jsme rehabilitovali a o to tomu Kotarikovi tenkrát šlo. A funguje to, pošlete vlastně tu energii na dalších 20, 30, 50 let. Ale nemuselo to být podzemí, mohlo se to pro ně postavit daleko účelně někde jinde a tohle to mohlo sloužit výstava. Takže to jsou ty dialogy vždycky s klientem. Ústí nad Labem možná znáte někteří, tam teče taková veliká řeka Labe. A je tam jedna fabrika, druhá byla na druhém břehu a pak tady bylo takový jádro krásný, gotický, s kostelem, s mostem a po náletu Američanů tam zůstala spousta volných parcel tady. Ale taková důležitá urbanizační osa na Klíše. Potom v 70. letech vzdala za svý, když se to celé jako prostě začalo demolovat, protože to město bylo 100% vystěhované po válce a stihlo osud nejen jako Ústí nad Labem, ale Děčína a dalších Kadaně a Karlových Varů a všech těch příhraničních Liberce, Jablonce, kde byla převážná část obyvatelstva odsunuta, která tehdy organizovala ten život, která vlastně měla nějakou časovou a historickou vlastně soustažnost s tím místem, byla nahrazena úplně jiným charakterem obyvatel a možná znáte z pohraničí do současnosti místa, které volají potom, aby je v nich vidět ta stopa té původní civilizace a ještě jsme nedospěli k tomu, abychom to plně využili. A v tom Ústí vlastně naproti muzeu taková noblesní na Klíše ta třída, která začala v koncem vlastně 19. začátkem 20. století budovat už za hradbama ty důležité budovy. Tady je ta areá té chemické továrny a tady jeden z těch městských bloků jsme měli, vlastně toto je osud toho bloku ještě před pádem komunismu někdy v 80. letech. Takhle se vlastně celá ta urbanizovaná část demolovala, vezla se pryč z toho Ústí a tam my jsme se snažili ten blok aspoň částečně tím programem rehabilitovat a umístit, on tady teče ten potok původně ještě, a umístit tam aspoň, i když to bylo obrovské, ten administrativní blok, tak ho rozdělit, aby se aspoň ta ulice, ta třída rozbila na několik menších objektů a je tam a zároveň jsme umožnili nějakou diagonální prostupnost tím několika úrovních. No. A do toho přišla nějak krize, takže se to realizovalo později a trošku umenšené formě a z jiných materiálů a podobně. Tohle je kvůli uvědomění si měřítka administrativní komplex v Praze, 40 000 metrů čtverečních a je to projekt, který skončil vlastně rokem teďka 8-9, kdy přestali investoři mít zájem o Čechy a opravu a tak obecně. A dneska se to zase začíná oživovat, ale spoustu věcí by člověk udělal jinak a tak dále. Tohle je zase nějaký bytový komplex, jenom pro uvědomění si měřítka, že na Pankráci, co nás trápilo i jako tvarově a takový konzervativní, prostě oproti projektu, který tam byl, tak který je takový divný, takový mouchy jsou tam takový zvláštní, tak my jsme se snažili o takový rigidní, jednoduchý provoz a snažili jsme se tam dostat vysoký domy. Část naší práce před několika lety začala a byla věnována v Iráku, protože jsme tam zpracovali nějaký urbanizmy, nějaké územní plány. Po pádu Sadáma se normálně začalo soutěžit. A my jsme tam vyhráli asi 9 měst na územní plán, takže jsme zpracovali ty úvodní fáze, teď je to trošku zamotané a už se na tom nepokračuje. Některé ty části městské si nechali zpracovat další potom plány, protože tam bylo všechno zničené
a toto jsou nějaké výsledky vlastně naší spolupráce potom další po těch územních plánech, kdy jsme se snažili vnést znovu ten jejich charakter do nějakých vyšších objemů, tak aby prostě se přizpůsobili životu v současné době a potřebám, které oni mají, a uklidili si ty auta pod zem a tak dále. Prostě to je jejich tradiční výstavbu přizpůsobit i vlastně hustotě a potřebám těch měst, které tam teďka z toho vyplývají. A toto jsou nějaké příklady, kde jsme se snažili o to měřítko její tradiční, o hierarchizaci prostoru, nějaké náměstí a to, že tam vlastně je 50 stupňů ve stínu přes den a musíte se schovávat, ale je tam sucho, takže se necítíte, že vám hoří. A tak toto jsou nějaké příklady, kdy člověk musí pracovat i s jinýma vlivama a přizpůsobovat se vlastně podmínkám. Tak to jsem vám chtěl říct. Jo, a to k tomuhle ještě nikdy nedošlo, takže ta práce se zastavila. Pak je spousta drobností, které vás provázejí a máte z nich radost. Třeba na letišti jsme postavili takovou na výzvu takovou bránu nebo na ruzině kryty těch schodišť, kdy vám ten klient naslouchá a vlastně, když ty věci nějak jsou racionální a znějí logicky, tak je dokonce i pak postaví. A to, co vám dá radost, jsou vlastně ty nejmenší a nejdrobnější práce pro bydlení. Tak to svým kamarádům vlastně děláte radost a sobě potažmo taky na rodinných domcích je stejně tak práce, jako je na obrovském administrativním komplexu. Má stejný detaily. Ale, a to nikdo neocení, že jo. Uživit se tím jde velice obtížně, zvlášť když jsou to kamarádi. A to všechno poznáte, když se dostanete k projektování. Tohle je někde v rovině, kde jsme památkářům na truc postavili takovou věž, protože je z ní vidět Karlštejn tam přes ty kopce, tak tam musela být samozřejmě věž. A on chce pěstovat chlívku, kozy, ten člověk a zase se vrátit k nějakému tradičnímu. Má tady stodolu a zpracovává tam vlastně ty produkty a chce se vrátit znovu k formě života, jako vedl jeho dědeček a podobně někdy. A odmítá nakupovat v Lidlu a tak dále. Čili to jsou takové zase impulzy společenské, které jsou docela zajímavé. A už vás možná nudím, ale teď se dostávám k těžišti té naší práce, a to je, nebo vůbec obecně naší práce jako architekta, to je bydlení, jo. Protože to si myslím, že je nejvážnější téma a všechny ty kulturní stavby jsou primá, k tomu se dostanete. To jsou výjimečné společenské zakázky, ale dělat kvalitní bydlení a bydlení, který vlastně se přizpůsobuje měřítku a má v sobě nějakou energii do budoucna, aby bylo jako fakt kvalitní a tak je vlastně dost důležitý úkol a my ho hodně pomíjíme. Jo. A jenom, jestli tohle je bydlení, které jsme udělali pro vlastně seniory, sociální bydlení, dům s byty s pečovatelskou službou, a my jsme vyhráli tu soutěž tenkrát, to bylo v Liberci ještě, kdy ten investor nám taky naslouchal, protože to měl být ústav normálně s těma lizolovými chodbama a s bytovkama, s jednotlivými odděleními na patře. A my jsme se vlastně pokusili ty všechny věci dát do suterénu, takový ty společný, ta pečovatelská služba, malá kulturní místnost, to tady není. A ty jednotlivé byty vlastně jsme věnovali na patře jako v činžáku, aby byl každý, aby měl ještě pocit, že prostě je energický a že může doposud i do toho vysokého věku být, nebejt součástí nějakého společného velkého domu a toho, koho ty učili. Pokud chce, tak může dole. A pokud ne, tak má svůj byt a každý má svůj balkon s výhledem na štěfy, tak to bylo. Něco podobného je zase
dům s pečovatelskou službou, zase pro seniory, zařízení. Tam už ta chodba je pro ty, kteří to vážně chtěli, ale pak jsou tady ty jednotlivé, protože to bylo na takovým náměstí, který bylo potřeba rytmizovat, a toto jsou jednotlivé zase byty, které dělali na takovou zajímavou hmotu a umožňovali jim poměrně samostatné bydlení, byť to byl dům. A teď se dostanu ještě k tomu prostředí obytnému, se kterým jsem to sem nakousil. Tohle se nám podařilo teďka zrealizovat před několika lety na Vatkově v Praze. Takové prostředí, kde jsme se snažili low-rise high density, takový způsob zástavby pro posílení toho sousedského vnímání a takového jako vytváření poloveřejných a soukromých prostor. Tam jsou soukromé zahrádky a poloveřejný pod sociální kontrolou všech prostory, které by byly obdobou takového života, třeba jako v rostlém městě historickým, ale protože to člověk podvědomě vyžaduje a chce to. Je to trošku reakce na tu naši Athénskou chartu, která je v názvu 28. roku. Takový to bydlení v zelení, velikánské třídy. Tohle naopak zase podporuje takový to sousedský vztahy, ještě opakuju, sociální kontrolu toho území a hierarchii všech těch prostor od veřejných po ty poloveřejný až po úplně soukromý a polosoukromý prostory. A ta rytmizace umožňuje, tady jsou třeba tři dvory, vytváří to takový průhledy, které vždycky končí nějakým domem, ale nejsou stisněný, jo. To, tady možná ta fotka byla blbě, ale bylo to hnedka prodaný, pak s ním byly nějaké problémy, že ty pozemky jim nepatřily, tak to chvilku finančně stálo, ale byl o to jako poměrně veliký zájem, protože to je segment, který u nás není vyžadovaný. A tohle byl docela prima klient, který si toho byl vědom a zrealizoval to jako první část celého souboru. A toto bylo něco podobného a tady zase ale to tvarování pitoreskní vychází z obav z nějakých křivek osvětlenosti a osluněnosti, jak se s tím setkáváte nebo budete setkávat. Když byt má být uznaný jako bytová jednotka, tak musí do něj, do té obytné, podle normy svítit, do té obytné místnosti na půl hodiny, tak to jsou všechno zbytky. Jinak ortogonální sítí městské struktury se vlastně nám podařilo vytvořit tady tyhle ty všelijaký obytný tvary, kde každý zase to je obdoba tady ty škvíry takového toho rostlého města, jak je na Václaváku, nebo umožňuje to teda takový zase polosoukromý prostor, je to na Žižkově. A tohle je taky klient, se kterým se dokázal pracovat, protože většina se chová takhle, jak je vidět tady, že ten pozemek rozparceluje a celé je 100% prodá. To jsou ty městské, příměstské vlastně struktury, ve kterých je příklady od celé v Americe, od Los Angeles, celý, ale tady taky v Praze a Brně taky samozřejmě se s tím setkáváte. Takový anonymní městská sídelní kaše. A nám se podařilo aspoň trošku z toho koncept nezdeveloproval a neprodal to na vilu, jo, nebo na nějaký. A je to veřejný, jo, že prostě je tam hřiště, je to zavalen, a můžou si tam ti okolní děti hrát a podobně, že vlastně ta anonymita těch příměstských sídlišť je tragická a lidi jsou zoufali, musí skočit do auta. A když tam jdete, tak vlastně jste pod dozorem všech těch ostatních a připadáte si tam jako cizinec. Tohle aspoň je zase znovu návrat k něčemu přirozenému, co člověk v životu potřebuje, co se musí vydupat a co běžné jako standardní developer nechce. Nechci o tom slyšet. A je jakási zodpovědnost i naše profesní, že se o to snažíme. A to jsou takové drobné výsledky. Zase takový touch jenom trošku na, když to přeženu až dál do
do nějaký tu situaci se sousedskými vztahy, teďka myslím, v tuto chvíli v Čechách absurdity, tak to jsou takový kohouzingy, o kterých jsme se snažili několikrát, ještě se nám ho nepodařilo zrealizovat, kdy vlastně ti lidi vyžadují nebo chtějí sociální kontrolu. To je jeden takový, než jsou jako ekonomicky činní, buď mladí, nebo potom jako seniori a mají takový hnízda, stojí všude po světě, především v anglosaském světě, a u nás je to, nebo ve Vídni, nebo u Vídně je spousta takových kohouzingů a hodně se na to, třeba se na to čeká, hodně se to vyžaduje. U nás je to zatím věc, která mentálně ještě není zralá na to, aby obecenstvo přijalo. O něco se snažíme, ale bez nějakého extravolního úspěchu. A teďka po krizi nějaké příklady, kdy se snažíme znovu vnést život do takových těch továrních a nebo jak třeba jižní okraje Brna, do takových takzvaných brownfieldů a do částí, které mnohdy ještě dnes slouží výrobě a ta výroba byla vymístěna, souvisí to s přeměnou vůbec jako společnosti, s tím, že se přestalo vyrábět před 20 lety a teď ty fabriky začínají měnit jako své majitele a ti mají chuť a vůli znovu obnovit v nich ten standardní městský život a rozšířit tak město. A to jsou úlohy, které čekají vás, na které se připravte a myslím si, že v Čechách je ještě spousta možností, jak pozdvihnout ty bývalé brownfieldy, které mají svoje kouzlo a půvab, jak je pozvednout a udělat z nich součástí jako té městské struktury. Tohle je nějaký pokus, který jsme měli v Praze, to je taky další, že to v Komořanech nějaká obrovská fabrika a to je vidíte jenom snahu vlastně taková 70 let a taková touha, protože ten investor chtěl vysoký domy, protože tam je vidět na Berounku a my jsme se mu snažili vysvětlit, že v té struktuře jako na Žižkově nebo v té městské blokové, kde každý z těch bloků má nějaký průhled a je tam zase ten soukromý, polosoukromý prostor a do nějaké zeleně rozptýlený, kde mají fakt svoje soukromé zahrádky, že to je účelnější využití a že tady je škola a tady je malá fabrika a tak dále, že tahle standardní městská struktura z 19. století může přinést daleko větší efekt a třeba i radost nebo jinou energii, než třeba taková silná kompozice, která tam klidně taky může být, ale taky tam může být taková. A toto je další pokus, ale to už je, aby se mělo nějaký věškový domy. A abych už vás nenudil, tak skončím v Brně. Teď se tady objevil taky další zajímavý investor, který v Čechách nevídaným způsobem se chce zhostit takového území, kde je dneska fabrika stará a je to mezi Líšeňským a Vinohradským sídlištěm nahoře na Hádech, tady je lom a dominanta vlastně té severovýchodní části Brna, všichni znáte. A on tu fabriku vyzval 6 ateliérů, aby mu vysvětlili svůj nějaký postoj. Územní plán tam nějaký chce bydlení a my jsme mu vysvětlili, že by je to ta modrá čára, ukazuje pozemky, který by on ještě rád měl, protože to je na hranici nějakého už prostě úzesu zeleného území, který navazuje potom na ty lesy a je tady teda taková průmyslová část a kole ještě maloměřický. Je tady blízkost těch dvou
sídlišť, ale to je fantastický výhled, to, že máte takhle Brno celý pod sebou a vidíte jako 30 km daleko. A to jsou hodnoty, které jsou poměrně zajímavé. A na to místo jsme mu doporučili, aby se nezbavil atributu urbanistického, to znamená ulice městská, která spojuje tady do budoucna tady ty maloměřice s tou standardní jako cestou, která tady vede. A aby vlastně k bydlení, který tam má být převažující nebo 100% v podstatě s nějakýma dole službama, aby to byla městská čtvrť, tak aby tam udělal i park, což je třeba mnohdy nečekaný, ale my jsme měli nejvíc i metrů čtverečních, byť jsme třeba třetinu plochy věnovali parku a veřejným aktivitám. Jo. A třeba v parku je umístěna nějaká taková třeba výšková stavba, ze které je pak vidět. A rádi bychom mu jako vysvětlili tímhle projektem, nebo jsme mu už vysvětlili, co všechno by takové bydlení v odlehlé části, v příchodu, někde poměrně komplikované, protože tady není kapacitní městská doprava, bychom tam rádi viděli. Zase ty bloky, 4 maximálně patra z hierarchii prostorů veřejné, poloveřejné. Rádi bychom tam viděli park, kde je nějaká veřejná aktivita, jsou tady mateřské školky, sportoviště a další pak jako rodinná výstavba v nějaké návazné etapě. A měřítkově potom v další etapě znovu další park a zastavba, která se rozptiluje takovým až řídkým způsobem až do lesa. Takže a ta ulice je hodně důležitý atribut. Z jedné strany prostě je ulice, která navíc je v té křivce charakteristiky a z ní jsou průhledy na to město. Je tady zastávka toho autobusu, který tam pak půjde a z druhé strany je les, tak to je to, co si myslím, že bylo důležité mu vysvětlit, jakým způsobem by bylo potřeba se chovat, protože ostatní návrhy tam dělali takový sídliště zase, takže že je jeden barák a druhý a toto je taková idylovka, jak by se mělo zacházet s tím parkem, měli by tam mít chuť a vůli lidi jezdit, pečovat samozřejmě o to by měl, on chce, aby tam byl správce jako lidi. A toto je maximální výška a charakter veřejný, nebo respektive poloveřejný a soukromý prostor. Tak. A to vám děkuju za pozornost, to je pohled na ty hady v noci, když je někdo z práce. Hele. Právě přesvědčíte investora, že tam má právě postavit ty školky. To je strašně osobitý. To je po každé jiné. A to vidíte hned. Jako, prostě buď to chce, nebo nechce. A ukážete mu příklady. A když prostě se nechytne a vidí, tak to je marný. To prostě musíte se přizpůsobit. A architektura je služba. No, a když nebude chtít ten investor, tak a nepřesvědčíte ho. A není to o tom, že byste musela každého investora přesvědčit o své pravdě. To tak naopak není. Ty energie se musí nasčítat. A když on na to slyší, tak je potřeba mu ukázat, co je možný. Oni tady mají daleko víc metrů, než všichni ostatní, co tam. On z toho vytěží daleko víc, ale vytvoří daleko příjemnější prostředí a velkorysejší. A o to jde, aby bylo i velkorysý. My jsme zaprdění hrozně. Jo. To poznáte, pomiňte mi ty výrazy některé, to poznáte, když vy máte strašnou výhodu, že můžete na Erasmus, kamkoliv. A když člověk mluví se studentama architektury, kteří přijeli z Koreje a Japonska, Šanghaje a to, tak je to docela prima, že mají zase jiný přehled, jiný kritický myšlení a to je strašně důležitý na tom. Váš názor se bude jako architektu, pokud se budete živit tím tvůrčím způsobem, je tak poslední se formuje a končí tak poslední 2 roky ve škole a první 2-3 roky v praxi. Takže je hrozně důležitý, kam jako do té praxe
nastoupíte, protože to vás dost jako formuje. Proto je prima, tady to donedávna bylo, než se přišlo na evropský model, ten dvojstupňový, že jste museli, v Brně museli studenti po třeťáku, po čtvrťáku na rok zmizet a nikde tady nechtěl a museli přinést razítko, že byli někde rok na praxi a pak teprve mohli udělat diplom. To nebylo někde jinde, to v Praze neexistovalo, praxe byla jejich soukromou věcí a tady to bylo součástí, že jsme to měli v indexu prostě napsaný. A teď to se to nahrazuje všelijak různě, je trošku jiná doba a do té praxe se ten člověk měl buď štěstí, anebo jo, si našel nějakou práci a on poměrně dost práce bylo, nekončilo vás tolik, jako letos 700 lidí prostě architektů pro tuhle zemi je strašně moc. Jo. A je to každý rok a ještě se ta vačnosti bude. Takže drtivá většina z vás třeba nebude jako tvůrčí architekt. To, co se tady studuje, tak nebude předmětem jejich práce. A to s tím se je potřeba smířit. Ale je to zajímavé třeba aspoň vzdělání, nebo já nevím co. Že se dozvíte něco o kompozici a o historii a o sociologii. To taky nemá každý, že? A můžete jít na Erasmus do Norska a třeba se upíchnout tam. Jo. Tady v Čechách je to obtížné a ti investoři si zvykli na to, že prostředí konkurenční od stavařů je takový, že a navíc i společenské prostředí vytvořené legislativou je takový, že se ta práce necení tak, jak se cení třeba 200 km odsud, už v Německu, v Rakousku a v okolních zemích, že jsou nějaké honorářové řády, že se dokážete jako architekt uživit. Tady je to prostě, jste nějaký někde na okraji společnosti, když chcete dělat tvůrčí práci. Takže, ale to jsou zkušenosti, co vás zatěžují. Vás ještě vás čeká diplom, to je spousta práce a musíte do ní dát spoustu energie. Není žádný návod na investora, každý investor je jiný. A vlastně není, když není investor, tak není architekt, to je jednoduché. A když společnost přestane stavět, tak nepotřebuje žádný architekt. Ale mění se to, vy se dostáváte do období, kdy se ta společnost, byť teda je vás strašně moc, je kvantitativně je toho daleko víc, než by si společnost nebo je schopna absorbovat. Ale je přece jenom pozitivnější doba, než byla před 4 rokama. Když jste nastupovali, tak to bylo tristní. Jo. Ale k takovým třeba velkým věcem se už v Čechách i na Moravě vlastně dostane člověk málo. Jo. Dělat 20-patrový domy už je výjimečný. Ale třeba Brno zrovna v současné době připravuje soutěž na jižní centrum. A to je zajímavá práce, jako zamyslet se nad budoucností toho, co by tady mohlo být v roce 30, 50. Všimněte si třeba, to je takový téma dneška, takový ten levný urbanismus, to není nic nosného, jo, ale třeba ve Vídni, takový ty smart cities, jo, to je, nebo to jsou možnosti nějaké jako chvilkové uplatnění, že se dělají, zlepšuje se to veřejné prostředí, to je myslím nějaká zajímavá energie, na kterou byste se měli podívat a tactical urbanismus, najděte si to, podívejte se, co se s tím dá dělat. V Brně je galerie, která to živí, tyhle ty tendence. A je to o nějakých rychlých nápadech, a není to nic nosného pro ten urbanismus, ale je to pro politiky bezva příležitost se ukázat, zlepšit prostředí a vlastně nastartovat nebo iniciovat energii mezi lidma, jo. Ty kontakty, které jsou dost důležité a jsou zanedbávané a nejsou tady chtěný, nebo nejsou obvyklí, aby se vytvářely, tak jako nejsme družný národ, nejsme jako Němci, že si nepokecáme, že se na sebe nesmějeme v tramvaji, jo, a to všechno souvisí s tím, že tady nepostavíte co-housing, že se nedomluví 15 důchodců nebo důchodkyň, aby si tam žili, a pod nějakýma pravidlama a tak dále. Jo. A přitom v Rakousku na to čekají fronty a chybí to tady třeba, jo, společensky.
Ale ta společnost tomu dojde časem. A vy máte bezva šanci lepší, než měli absolventi rok před váma a daleko větší, než ještě před váma a tak dál. Čili já bych to viděl hodně pozitivně. Nastartujte se a musíte makat. A až budete cítit, že už nemůžete, tak musíte o to víc zabrat. Jedině tak se dá něčeho dosáhnout. A oni z toho pak budou i prachy. To uvidíte časem. Teď ne ještě.